povím vám příběh chlapíka. Jack Doolan jméno měl. On narodil se v Castlemaine a dobrý chlap bejt chtěl. Byl mámy pejcha jediná, však vše se zvrtlo nějak. Tak přišla na svět legenda, Jack Doolan divočák. On v květnu 41 svůj domov opustil a stal se z něho desperát v okruhu 200 mil. To poznal soudce McElroy i Malcolm záhy pak, když o zlato je připravil Jack Doolan divočák. Sám krajinou ptačí zpěv poslouchal, když četu jízdní uviděl, jak dá se za ním vcval. To Warren, Fitzroy a Kelly Davis jsou rychlí jako pták, ač snažil se, jim neujel Jack Doolan divočák. Teď vznej se, Jacku Doolane, práci nám nestěžuj. Tak vznej se jménem královny a zahoď koťák svůj. Ček ale kolt svůj vytasil a řek jim, jdem se prát. To radši umře, než se vzdá Jack Doolan divočák. A začala bitka smrtelná a Kelly první kles. I s Warrenem si poradil, ten nevydal ani hles. Ale Fitzroy, než to nakoupil, tak jednou po něm chlák. Tou ranou tenkrát zahynul Jack Doolan divočák.